Bývalý středoškolský učitel a v 90. letech starosta České Lípy pan Zdeněk Pokorný, který je od roku 1998 čestným občanem města Česká Lípa, oslavil v letošním roce významné životní jubileum. Navzdory svému úctyhodnému věku se dodnes prostřednictvím svých knih a přednášek snaží promlouvat k široké veřejnosti a ovlivnit její pozitivní vztah k naší zemi, kraji a městu, kde 65 let žije. Osobně jsem si pokládala za velkou čest nominovat pana Pokorného u příležitosti jeho 90. narozenin na poctu hejtmana pro rok 2022. Neboť jeho celoživotní dílo má od chvíle, kdy začal působit v našem malebném kraji, punc nadregionálního charakteru. Jsem přesvědčená, že pro nás Severočeský region bylo velkým štěstím, když začínajícího pedagoga zavála v roce 1957 z rodného středočeského Kolína, kde pan Pokorný prožil válečná léta i počátek komunistické diktatury, umístěnka na Českolipskou 11-letou střední školu. Díky tomu se v České Lípě natrvalo se svou rodinou usadila jedna z nejvýraznějších osobností novodobých dějin. Po léta na Českolipském gymnáziu s obrovskou erudicí a zarputilostí sobě vlastní vzdělával několik generací studentů. V hodinách dějepisu a zeměpisu jim formoval pohled na minulost i současnost a objevoval krásu známého i zapomenutého kulturního dědictví, které po léta na svých cestách zachycoval také objektivem svého fotoaparátu. Své studenty, kteří na něj dodnes s hlubokou poklonou vzpomínají, naučil vnímat svět ve všech jeho souvislostech. Jako pedagog jim ve svých hodinách programově přibližoval také výtvarné umění. Dlouhou řadu let proto na gymnáziu vedl také kruh přátel umění. V rámci této aktivity uspořádal pro své posluchače nespočet setkání a exkurzí. Stejnou osvětu však neprováděl pouze za katedrou, ale také prostřednictvím svých veřejných přednášek, výstav, knih, esejí a článků publikovaných v novinách a časopisech. Své hodnoty, jaké po celý život vyznává, pak v letech 1990 až 1997 vtiskl do tváře České Lípy jako starosta, který se v 90. letech minulého století zásadním způsobem přičinil o všestrannou obnovu zanedbaného a zdevastovaného města a záchranu několika významných památek nadregionálního charakteru. Například se zasadil o revitalizaci vodního hradu Lipí, hlavního náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, rekonstrukci secesní kavárny Union, záchranu unikátního poklopového jezu na Ploučnici nebo několika měšťanských domů, na které už byl v době jeho zvolení na Českolipskou radnici vydán demoliční výměr. Stojí také za vznikem několika pietních míst, připomínající Českolipanům osobnost Tomáše Garrigua Masaryka, oběti holokaustu či komunistického režimu. Pana Pokorného si proto vážím jako čestného a činorodého člověka, osvíceného pedagoga a zarputilého a pracovitého starosty, který po sametové revoluci nastartoval proměnu České Lípy. Děkuji vám a nezapomeňte na to, že tuto, řeknu to v celku hnusnou dobu, překonáme jedině tehdy, když budeme za něco stát a mám někdy strach, že někteří občané, ani si netroufám říct spoluobčané, jsou tak nanicovatí, že se trochu bojím. Děkuji.